a 40, levá 5 zůstaň, do 30, pravé 600 plus, pravé 6 plus pravo, váže levá 1 a váže prsta, prsta levá 1 do pravé 6, zadně 30, levá 8 nahoru. Váže pravá 2, dolové 3 dlouhé, prsta 26, do prsta 30, pravé 6, 8 minus. 60, pravá 1, 50, prsta levá 4, do pravé 5, do 30, pravé 6, 20, levá 7 plus dlouhá, 40 pro prsti, pravou 5, levou 3, 40, levá 1, dlouhá 4 a 60, levá 7. 70, pravá 1, 2 dlouhá, do levé 4 a 50. Prsta pravá 3, levá 2 přes horizont, 30, pravá 4 přes horizont, pravo hop, váže pravá 1, levá 2 a 40, prsta levá 5, C. Vlieť vlevo, 60, prsta, prsta, pravá 4 přes horizont, pravo, do 20, levé 6, a hned je pravá 7, bacha, 20, levá 6 předem, do pravé 4, 6 plus C, dlouhé, bacha, klouže, do prsta 20, pravé 7, dlouhé 6 plus C a 50, levá 7, 50, pro brzdy pravou 6, pravo, a 50, prsta, prsta, levá 2, pravá 7, bacha. 40, levá 6 plus vlevo, 40, pravá 7, ostrá, bacha. 20, levá 7, ostrá. Váže levá 3, 40, levá 3, zůstaň do pravé 2, do prsta, prsta, 30, levé 7, minus, bacha. 20, pravá 7, do levé 5, do pravé 6 minus, levá 2, 80, pravá 3 vpravo, pravá 3 vpravo, váže levá 1, 60, prsta pravá 4, kat víc, do levé 2 středem, váže levá 4 ostrá a 60, pravá 2, 70, levá 5 na horizont. Do prsta, prsta 50, pravé 6, a 50, horizont vpravo. Do 20, levé 6, minus, bacha. A 150. To je tady sucho, ne? Prsta pravá 6 plus. Levá 5 vlevo, váže brzda horizont vlevo, do 30, pravé 7 středem. 40, levá 6 a 2 dlouhá vlevo, utáhne do 20, pravé 6 ostré, open, 60, pravá 5, 80, levá 7 plus a 100. Pravá 7 plus, odboč, konec úzká. No, horizont vlevo a pro brzdy 50, pravá 6 s plusem. 80, brzda levá 6 minus, bacha. 80, levá 7 odboč. Do prsta 60, pravé 7 minus. 80, levá 5. 80, horizont vlevo, do prsta, prsta, pravé 3, zůstaň do 20. Levé 6, bacha.
a 60, pravá 7. 60, brzda, brzda, levá 6, ostrá vlevo, váže pravá 6 plus, váže levá 3 a 50, brzda pravá 6 do 20, levá 6 plus 5, 80, levá 2, 50, pravá 5 open, do 40, pravé 5, 60, medic, brzda pravá 1, 2, do levé 6. Pravá 2, do levé 6, minus úzké, do pravé 2 a 50, brzda nadjeď, pravá 5, 6 plus C, odboč, 60, levá 1 přes horizont a 5, 50, levá 6 plus, 50, pravá 1, 60, brzda levá 1 do 20, levé 6, až na horizont 7 a 50, pravá 7, minus za horizont. Na konci je 3 dlouhá, 70, brzda levá 5, vlevo 40, pravá 5 se open do brzda 20, pravé 7, středem bacha, 60, pravá 6, ostrá, do 20, levé 6, do prsta, prsta 40, levé 3 dlouhé, do pravé 7 dlouhé. A 6 pravo do 20, levé 8 dlouhé utáhne. 30, prsta pravá 6, do levé 7. Za ně 20, znovu levá 7. 40, pravá 6, a 3, hned brzda, levá 2, do pravé 6, minus. 60, brzda, levá 3, 6, utáhne. Do pravé 5, do 10, levé 7, minus. 80, pravá 8, dlouhá. 2, levá 5, 50. Brzda, brzda, levá 4, do pravé 7 utáhne. 3 vlevo, do pravé 6, 40, levá 7, minus. 50, levá 4, do prsta 40, levé 6, ostré. Za ně 30, pravá 6, plusem, a prsta 2 a 6, kat. Do prsta 30, levé 6, ostré, za ně 30, pravá 2, 6 plus, bacha a 50. Levá 2, vlevo 40, pravá 1, do prsta, prsta 40, levé 8. Pravá 8, minus. 50, levá 8. Brzda horizontu, vlevo 10, pravá 8, minus. 50, brzda pravá 2, vpravo do 30, levé 7. A zadní je 20, levá 8, utáhne. 60, pravá 8, ostrá. 70, levá 8, minus. 30, levá 6, minus vlevo, do 30, pravé 7, a 30, pravá 7, minus s katem, za ně 40, brzda pravá 6, do brzda, brzda 30, pravé 7, ostré, 20, levá 8, plus dlouhá utáhne, 40, levá 8, minus ostrá. Váže pravá 3, open do 30, pravé 8, minus dlouhé. Váže levá 6, do prv...